Možná jste někdo četli dnešní článek Dity Charanzové, dneska to vyšlo v Právu, to je europoslankyně za Babišovo ANO, a ona tam psala o tom, že ta smlouva o obchodu a investicích mezi Evropskou unii a Spojenými státy má samá pozitiva. Že pomůže zaměstnancům a průmyslu. Pokud na to odborové sdružení má, tak dobře, ale mi tam nehraje už to. V centru Bruselu nejsou nejdražší hotely, v centru Bruselu jsou lacinější hotely. Má tam žádost dlouhá, aby to věděl. Já nebudu nadávat na TTIP tak, jako ona ho chválí. Nebudu se snažit o takový černobílý obraz, jaký dělá ona. Nepochybuji o tom, že nějaké výhody z této smlouvy vyplynou. Je otázka, jak budou ty výhody velké, komu vyplynou a na úkor koho vyplynou. Pokud to bude hra se sumou různou od nuly, tak by na tom mohli vydělat všichni, ale ty informace zatím nejsou takové, aby kdokoliv mohl tvrdit, že na tom vydělají všichni. Takže já bych začal tím, že vyjmenuji nejdříve argumenty stoupenců této smlouvy, protinámitky proti tomu, potom argumenty odpůrců této smlouvy a zase protinámitky, protože jak stoupenci, tak odpůrci by měli řadu těch svých argumentů ještě blíže vysvětlit. Skutečně to není tak jednoznačné. Já osobně to musím předeslat, si myslím, že těch nevýhod bude více než výhod, ale i když jsem o tom četl nějaké studie, nemůžu to doložit. Je to moje hluboké podezření, možná jsem příliš velký skeptik, zatímco oni jsou příliš velcí optimisté. Takže nejdříve argumenty pro tuto smlouvu o obchodu a investici. V důsledku přijetí této smlouvy má hrubý domácí produkt Evropy údajně vzrůst o 0,5% v příštích 10 letech po přijetí smlouvy. Protiargument říká, že ekonomická věda není na takovém stupni vývoje, aby dokázala jednomu faktoru přičíst 0,5% zvýšení HDP v průběhu 10 let. Než zemřel Miloš Pík, jeden z našich největších ekonomů, nedávno před jeho smrtí jsem měl tu čest s ním mluvit a on mi říkal, že se zabýval celý život odhadem HDP a že není schopen říct, jestli v příštím roce ekonomika nějaké země poroste o 1, o 2%, anebo klesne o 1, o 2%. Ale stoupenci této smlouvy vědí, že díky této smlouvě za 10 let poroste HDP 28 zemí přesně o 0,5%. To samo je už dost podezřelé. Druhý argument stoupenců té smlouvy říká, že vznikne velký počet nových pracovních míst. Oni tady už to tolik nekvantifikují. Nejčastěji se říká, v Evropě vzniknou 100 000 nových pracovních míst. Díky této smlouvy. Na druhé straně existují studie, které říkají, že určitá pracovní místa zase zaniknou v důsledku přijetí této smlouvy. A když se na to podíváte z hlediska selského rozumu, tak smlouvy, které mají pro firmy zjednodušit obchodování a zefektivnit obchodování, by měly spíše uspořit lidskou pracovní sílu, než aby vyžadovali její větší množství. Co je to za zjednodušení, jestliže k té jednodušší činnosti potřebují více lidí? Tamto žádné vysvětlení tady tohoto protiargumentu jsem nenašel zatím. Jestliže něco zjednodušuju a jsem podnikatel, businessman, tak to zjednodušuju proto, abych ušetřil. A nejsnáze ušetřím na tom, že buď zaměstnancům zaplatím méně, anebo je propustím. Je možné už určitě šetřit i jinými způsoby, ale nenašel jsem studii, která by dokládala, že velké firmy ušetří na tom, že vytvoří nová pracovní místa. Možná jsem ho špatně hledal. Dále, zvýší se životní úroveň evropských domácností.
Někde jsem četl, že průměrná evropská domácnost na tom vydělá ročně 3500 eur. Za rok, teda ročně. To je zase takový argument, dělejte průměrný příjem evropské domácnosti z domácností německých, rumunských, dánských a portugalských. A v průměru na tom vydělá každá z nich 3500. O tom průměru je jasné jenom to, že neexistuje. Nic jiného. Potom je takový politický argument, že se přijetím smlouvy potvrdí politická blízkost Spojených států a Evropské unie. To se nepochybně potvrdí. Tady mě žádný protiargument nenapadl. A poslední takový častý argument, sníží se byrokratická zátěž při obchodování. Zase je možné, že tento argument je pravdivý, ale je třeba říct, na úkor čeho se sníží ta byrokratická zátěž. V Bruselu existuje už několik měsíců takový tlustý spis, který se jmenuje REFIT a který pojednává o tom, jak snižovat byrokratickou zátěž. A máte tam kapitolku o tom, že třeba formou byrokratické zátěže jsou odborářská práva. A když snížíme odborářská práva, tak automaticky snížíme byrokratickou zátěž. Takže nedá se vyloučit, že tato smlouva skutečně sníží byrokratickou zátěž, ale otázka je, na úkor koho tak učiní. Teď bych přešel k tomu druhému táboru, co se týče tvrzení odpůrců. Odpůrci říkají, že hrozí snížení hygienických a potravinových standardů v Evropě. Víte, že nejčastěji se užívají příklady chlorovaných kuřat. Praxe běžná ve Spojených státech, která se v Evropě zatím neprovozuje. A hormonální výživa prasa, která je také povolena ve Spojených státech, není povolená v Evropě. Já jsem členem evropsko-kanadské delegace, měli jsme v parlamentu 5 kanadských politiků a ptali jsme se jich, jak to bude, že stejná smlouva už je v technické podobě hotová a teď je připravena k ratifikaci mezi Evropskou unii a Spojenými státy. Tak jedna irská europoslankyně se ptala, jak to bude s hovězím masem a říkala, že irské normy na hovězí maso jsou mnohem přísnější než kanadské a Irové si nepřejí, aby Kanaďané svoje hovězí maso vozili do Irska. Načež ten vyjednávač z kanadské strany, který ze všech těch 5 poslanců se tou smlouvou zabýval nejvíc, jí řekl, že je už uzavřena předběžná smlouva s kanadskými farmáři, podle které farmáři budou ročně, nevím přesně to číslo, mám pocit, že to bylo, produkovat 40 000 tun vepřového pro export do Evropy a toto vepřové bude děláno podle evropských norem. Takže kanadské vepřové do Evropy nepůjde a to vepřové, které půjde, tak bude vyhovovat evropským normám. Tady to by bylo pěkné, trochu mi tady nesedí, jaké je to zjednodušení. Ta smlouva má celosvětově zjednodušit obchod a v čem se to zjednoduší, když budete pro každý kontinent muset, co budou dělat s těmi, když jim zbudou nějaká prasata, která už neodebere Evropa, tak to by ještě šlo, tak to s ním Kanaďani. A naopak už to jde špatně, prostě není to zrovna zjednodušení. Vypadá to spíše jako komplikace a taky ta smlouva s Kanadou má 1634 stran. Smlouva, která má 1634 stran a má zjednodušit něco, je sama o sobě poněkud podezřelá. V rámci toho tlustopisu je jenom 5 stránek, které pojednávají. Já jsem toho začal číst před Vánoci a koncem ledna jsem toho nechal, protože spočtěte si tempem 20 stránek denně, to by bylo do konce funkčního období. Takže tam je 5 stránek o trhu práce, pracovních podmínkách a právech odboru. Já jsem se ptal komisaře, který přišel tu smlouvu obhajovat do našeho výboru, jestli se mu to nezdá jako nepoměr, 5 stránek o zaměstnancích, pracovnicích, dělnicích, odborářích
tak rozsáhlém materiálu. A on mi na to odpověděl, že Einsteinova teorie relativity byla rozpracována také jenom na několika listech. Při takových odpovědích se člověk nemůže ubránit dojmu, že si z něho ten druhý dělá legraci. Bohužel tento typ odpovědí nebyl v těch debatách jediný. Tato odpověď nebyla tohoto typu jediná. Takže já vám potom přečtu některé body z pozice české vlády, které se například týkají hygienických a potravinových standardů, aby bylo konkrétně vidět, v jakém je to stadiu. Další tvrzení odpůrců. Odpůrci se obávají toho, že se sníží kvalita pracovních míst a ochrana práv zaměstnanců. Někteří odboráři v Bruselu tvrdí, že americké odbory jsou pro tuto smlouvu, protože si myslí, že jim pomůže dostat se na vyšší úroveň odborářů, která je běžná ve standardních evropských zemích. Jiní bruselští odboráři říkají, že to není pravda, že američtí odboráři jsou proti této smlouvě. Nepodařilo se mi zjistit, který tábor má pravdu, jsou prostě protikladná tvrzení, co se týče amerických odborů. Evropské odbory jsou v naprosté většině proti této smlouvě, protože se obávají snížení svých práv na úroveň Spojených států. Další námitka odpůrců se týká doložky o arbitrážích. O tom se hodně mluví. Doložka o arbitrážích znamená, že v případě, že dojde ke konfliktu mezi velkou nadnárodní společností a státem, tak orgán arbitráže, 3 členy orgán arbitráže, který měl být vybírán podle nejasného klíče, zase se k tomu dostanu ve stanovisku české vlády, podle nejasného klíče a který měl jednat v tajnosti a bez možnosti odvolání, tento 3 členy arbitrážní orgán rozhodne, jestli stát bude muset platit firmě to, co po něm firma bude požadovat za svůj ušlý zisk. V literatuře se běžně uvádějí příklady typu nadnárodní tabaková firma zažalovala Austrálii a chtěla hodně miliard náhrady za to, že Australané začali z podnětu vlády potiskovat cigarety, obrázky, které ukazují, v jakém stavu je rentgenný plic silných kuřáků. Prostě. V důsledku tady tohoto drastického zážitku poklesl odběr cigaret v Austrálii, ta firma si spočetla, kolik zhruba tratí na tom, že Australané přestali méně kouřit a zažalovala australskou vládu za ušlý zisk. Já už jsem pak tu kauzu nesledoval, zase někteří říkají, že to skončilo remízou, někteří říkali, že to ta firma dostala, nevím. Jde o ten princip, nejde o to, jestli v tomto případě Austrálie zaplatila nebo ne. Takže ti, kdo se... Jiný příklad, argentinská vláda před několika lety stanovila horní limit na cenu vody ve vodovodech a kanalizaci. Horní limit, který nesmí cena vody překročit, aby chudší domácnosti měli k vodě přístup, jenomže vodovody byly v té době už zprivatizovány cizími nadnárodními společnostmi a tyto společnosti zase zažalovaly argentinskou vládu za to, že když byl dán horní limit, tak oni nemohli zvyšovat sazby a tím pádem mají ušlý zisk. Zase říkám to jako příklady toho, k čemu může dojít, ale musel bych se podívat na nějakou literaturu, jak to všechno dopadlo. Protože stoupenci smlouvy říkají, že naopak státy na to mohou vydělat a ve velké části smlouvy, že státy obhájily svoji pozici vůči firmám. Ale těch sporů byly na světě už teď tisíce, ještě předtím, než by se to dostalo do té doložky o arbitráži. Takže je možné, podle toho, komu zrovna fandíte, můžete vybírat příklady
všech těch typů. Diag Human si můžete vybrat, když se to hodí, nebo jinou firmu zase. Každopádně to zatím vypadá tak, že ta smlouva neprojde. Konkrétně ta frakce socialistů a sociálních demokratů, ve které jsem já, v ní převládl názor, že prostě budou hlasovat proti smlouvě. Celá frakce bude hlasovat proti smlouvě, pokud by tam měla být ta doložka o arbitráži. V kuloárech se říká, že už ani komise na té doložce netrvá, že prostě ty arbitráže ve smlouvě nebudou. Ale zase je to těžko, není to oficiální stanovisko nikoho a během té krátké doby, co jsem tam, tak už jsem zažil tolik proměn oficiálních stanovisk, že nevím, které platí zrovna v současné době. Každopádně zatím to vypadá, že doložka o arbitrážích by v té smlouvě být neměla. Ve smlouvě s Kanadou asi ano, tam se to tak šalamounsky odsouhlasilo na frakci, že smlouva s Kanadou už pokročila hodně, tak tam budeme naléhat na to, aby byla změkčena ta arbitráž, aby například nebyla tajná, ale veřejná. Zatímco smlouva s Amerikou ještě tak daleko nepokročila, tak tam to můžeme zablokovat. Je to takové trošku alibistické řešení, ale zrovna v současné době to vypadá tak. Poslední takové časté tvrzení odpůrců smlouvy poukazují na to, že je dojednána v tajnosti, což odporuje demokracii a potvrzuje ty nářky na demokratický deficit Bruselu, jeho úředníků a jeho institucí. Takže já jsem udělal dvě věci. Jednak jsem se zeptal komise písemně, když se hovoří neustále o deficitu demokracie v Bruselu, tak proč se ta smlouva neprojednává veřejněji, aby tyto námitky byly odbourány a aby se mohlo hrdě říct, my, bruselští úředníci a poslanci, jednáme naprosto transparentně. A pak, aby je ještě trošku naštval, tak jsem se jich zeptal v druhé části toho dotazu, proč utajovat před veřejností jednání o smlouvě, která bude pro veřejnost tak blahodárná. Že politici nemají zrovna nejvyšší prestiž a teď, když se jim konečně po mnoha letech podaří vyjednávat něco, co pomůže konzumentům, zaměstnancům, odborářům, drobným podnikatelům, živnostníkům, tak oni se s tím tají. Už dávno to měli přece uvést ve známost, aby si ji lidi konečně začali vážit. Komisař Karel de Gucht mi odpověděl v zákonné lhůtě 6 týdnů. Napsal mi, že komise se snaží v co největším rozsahu informovat o pokroku v jednáních o smlouvě o transatlantickém partnerství a k tomu mi připsal, že na druhé straně při všech jednáních potřebuje komise získat důvěru svých partnerů za oceánem a k tomu potřebuje zachovat určitou míru důvěrnosti utajení toho jednání. Proto lze některé texty sdílet pouze s vládami členských států a s Evropským parlamentem, nikoli s širokou veřejností. Mezi takové texty patří nabídky na snížení cla nebo na otevření trhu se službami. Po skončení jednání bude ovšem, napsal mi, celá dohoda přístupná v plném rozsahu veřejné kontrole, dříve než členské státy a Evropský parlament přijmou rozhodnutí o tom, zda ji schválit. Tam mám jednu pochybnost, nikdo neví, kolik času uplyne mezi tím, kdy bude ta smlouva vypracována a tím, kdy bude schválována. Dokonce se ještě ani neví, jakou procedurou bude schválena, a dokonce vůbec není vyloučeno, že se k ní Evropský parlament nebude vyjadřovat, že ji nebude schvalovat. Tolik nejasností kolem smlouvy, která má mít historický dopad a předvídatelné důsledky. Takže je docela představitelná situace, že smlouva bude hotová a řekne se, je třeba ji schválit ve velice krátkém časovém úseku. Jestliže smlouva s Kanadou má přes 1600 stránek, tak to po 2000 taky nepůjde. A teď už vidím, jak se veřejnost seznamuje se smlouvou, která má 2000 stránek,
které se nečtou vůbec jednoduše. Já jsem odpadl od té četby, protože na tom pracovali desítky právníků po tisíce hodin a na každé stránce máte několik, už od první stránky na každé stránce máte několik odkazů na smlouvy a ustanovení, které si už nejsou dále v textu vysvětleny a musíte si přečíst tyto odkazy na tyto další smlouvy, některé jdou v roku 1953, abyste mohli si udělat představu, co z toho ve skutečnosti vyplývá, protože ono je to form přečíst možná jde, ale pochopit je to asi nejde. Ta moje druhá iniciativa spočívala v tom, že když byla beseda, ještě něco k té první vám musím říct, protože to je příznačné. Stejný eurokomisař, který mi napsal tady toto, byl přítomen, on mi to poslal 20. srpna 2014 a o měsíc a půl později, někdy v první polovině října, byl přítomen ve Štrasburku na plenárním jednání, kde všem těm europoslancům řekl: divím se, že někdo může kritizovat TTIP. Vždyť se o jejím obsahu přece nic neví. Já o smlouvě, skutečně toto je doslovná citace, já jsem si to radši nechal přeložit z více jazyků, jestli se nepřesvědčí. Já o smlouvě vyjednávám už déle než rok a ani já pořádně nevím, co se v ní nakonec objeví. Takže ten druhý můj pokus spočíval v tom, že na schůzi, kam přišel hlavní vyjednavač Španěl, hlavní vyjednavač Evropské unie, tak jsem mu tam položil dotaz. TTIP chce odstranit mimotarifní překážky obchodování. Přitom tvrdíte, že smlouva se nedotkne hygienických norem, ani práv zaměstnanců, ani zájmu státu. To jsou ale přece všechno hlavní mimotarifní překážky obchodování. Proč prosazujete smlouvu o odstranění mimotarifních bariér, jestliže se v ní nechcete ani okrajově dotknout mimotarifních bariér? Potom padaly další otázky, na některé stihl zareagovat, na to moji nestihl zareagovat. Dlouhou dobu byly naprosto tajné propozice pro vyjednavače Evropské unie. Čiž Rada Evropské unie, to znamená premiéři jednotlivých států, zadali vyjednavačům Evropské unie, oni to nezadali, prostě s jejich souhlasem jim bylo zadáno, 18 stránek podmínek, které musí za Evropu dodržovat, kde nesmí ustoupit při jednání s americkou stranou. Ještě v září, v říjnu to byl přísně tajný dokument, ke kterému se nedalo dostat. Před Vánoci byl odtajněn, dá se najít i na internetu a jsou tam samé hezké věci. Ale to není jako znění smlouvy, to je doporučení evropským vyjednavačům, za co už nemají ustoupit, na čem mají trvat. Neví se, nakolik oni to doporučení skutečně dokáží obhájit. Takže tam se píše, smlouva nesmí snížit evropské standardy v oblasti trhu práce, ochrany zdraví, životního prostředí. Právní předpisy Evropské unie a členských států týkající se práce a pracovních podmínek zůstanou nadále platné. Musí být zachována vysoká úroveň veřejných služeb obvyklá v zemích Evropy. Tady ta Charanzová ve svém dnešním článku říká, že kritici smlouvy zatajují, že je možno si tu smlouvu přečíst, protože v Bruselu existuje jedna místnost, kde europoslanci mohou zajít a po stanovenou dobu si tam číst. Nesmí nic ofocovat, nesmí si dělat poznámky jinak, než na papír, který je ověřitelný, že to je jejich
jejich frakce, musí to být všechno adresně na nich, nesmí z toho samozřejmě nic vynášet a nesmí tam mít mobily, nesmí si dělat fotky. Dita Charanzová už neřekla, že v té místnosti jsou jenom stanoviska Evropské unie, tam nejsou odpovědi Spojených států. Tam jsou návrhy Evropské unie, jak by si to Evropská unie představovala, ale nejsou tam žádné dokumenty, ze kterých byste mohli vyčíst, jestli na to Spojené státy jsou ochotny přistoupit nebo ne. Takže jsou to taková dobrá předsevzetí, u kterých se neví, jestli budou prosazena, anebo prosazena nebudou. Také naše vláda, jak uvidíme za chvíli, má spoustu dobrých předsevzetí, u kterých se taky neví, jestli budou prosazeny. Na Honzo jsou postaveny na tom, co USA tam kývne hlavou. No to se uvidí. Zatím musíme být optimisté. Další nejasnost, když byly v květnu volby do Evropského parlamentu, tak se říkalo, že tato smlouva bude přijata do konce roku 1914. Ti odstupující europoslanci říkali, že to bude hotovo do konce toho volebního roku. V září už se říkalo, že to bude až do konce roku 15. V listopadu se říkalo, že se to nestihne ani v roce 16. Před 2 týdny zástupce Junckera, druhý nejvyšší člen Evropské komise, na jednání v Bruselu řekl, že si myslí, že ta smlouva uzavřena nebude nikdy. Což je nejlepší. To by bylo nejlepší, ale je tady vidět ta serióznost, na co se člověk... Jak to s námi myslí dobře. No ano, ale ne ta serióznost informací, když vám to nejdřív posunou o rok, o 2, o 3 a pak řeknou, že to máte nechat plavat, protože se to stejně konat nebude. Za týden možná řekne něco jiného, že je třeba to urychlit, nebo jinak to nebude možno být přijato. Jiní kritici zase říkají, ti vyjednavači couvnou od toho dodatku o investici, o těch arbitrážích, udělají to salámovou metodou. Couvnou o dodatku o arbitrážích, pak řeknou, podívejte se, vy jste s tím nesouhlasili, tak teď uděláme kompromis, my jsme tam nedali ten dodatek a vy přijmete tu smlouvu se všemi problematickými věcmi, které může obsahovat. To je gesto dobré vůle z vaší strany, my jsme udělali gesto dobré vůle, že tam nedáme to ISDS, ten dodatek o arbitráži. No a potom, když ta smlouva bude přijata, tak v druhém kole řeknou, ale ona v podstatě by neměla smysl bez do toho dodatku o arbitráži, ten musíme přijmout, nebo se vy i my se zesměšníme, protože takový polotovar přece nemůže existovat. A všechno to jsou dohady. Nikdo neví, jaké plány má která strana. Když se člověk podívá podrobněji na těch 18 stran zadání, které dostali vyjednavači za Evropskou unii, tak tam při tom podrobnějším čtení najde prostě nějaké záhadné věci. Třeba se tam říká, pravidla, na kterých se smluvní strany dohodnou, musí obsahovat zákaz nepřiměřených, svévolných anebo diskriminačních opatření. To je pěkné, ale v pohledu na to, co je svévolné a diskriminační, se velice výrazně liší nadnárodní firmy a odbory například. A má to být, má být zákaz nepřiměněných diskriminačních opatření, která diskriminují odbory, anebo o kterých řeknou velké firmy, že je diskriminují. To je tak obecně formulováno, že potom vám velká firma řekne, když si budete chránit svůj trh, tak to je vlastně diskriminační opatření z našeho hlediska a to nesmí se v té smlouvě objevit. Nebo je tam pasáž o zdravotní nezávadnosti potravy. Zdraví spotřebitelů má být chráněno s využitím všech vědeckých poznatků. Zároveň má být respektováno právo každé ze stran uvážit, jak velkou míru ochrany spotřebitelů považuje za vhodnou. Takže veškeré vědecké poznatky, ale jenom do výše toho, co ten, kdo ten obchod provádí, považuje za vhodné, aby to ještě výhodně prodal a
která míra ochrany spotřebitelů je už nevhodně vysoká, tam už se věda používat nemusí. Poslední věc, a potom vyberu některé body z toho stanoviska vlády. Minulý měsíc se projednávalo ve výboru pro zaměstnanost a sociální otázky, se projednával dokument, který předložila komise a který se jmenuje Tvorba zelených pracovních míst. Jak investovat do toho, aby v jednotlivých evropských zemích vznikalo co nejvíce pracovních míst s minimálním dopadem na životní prostředí, s co nejmenší ekologickou stopou. Je to rozsáhlý dokument, kde ale chybí provázanost s jinými dokumenty. Je jasné, že když má ekonomika fungovat aspoň trochu ekologicky udržitelně, takže musí dojít k určité míře relokalizace ekonomiky. Samozřejmě, že už není možné se vrátit, a je to dobře, že není možné se vrátit k nějaké středověké autarcii, kdy každá lokalita mohla žít jen ze svých zdrojů, to není žádoucí, ale my dneska, to nám rozhodně nehrozí, dneska žijeme v opačném extrému, kdy se přetahují věci z jedné strany planety na druhou. A jestliže se má ozelenit ekonomika, tak je třeba ji zase do jisté míry relokalizovat, to znamená dát co největší váhu na místní zdroje, místní pracovní sílu a produkci pro místní poměry. Bez toho nemají úvahy o ozeleňování ekonomiky příliš smyslu, protože co je na tom zeleného, když uděláte nějaké biopotraviny, které potom letadlem posíláte do Austrálie. No a TTIP v podstatě slouží k odbourání bariér dálkového obchodu. Co to je? TTIP to je ta smlouva. To je anglická zkratka TTIP. Česky to je smlouva o obchodu a investicích mezi Evropskou unií a Spojenými státy. Takže jejím hlavním cílem je samozřejmě, když to je mezi dvěma kontinenty, odbourat bariéry dálkového obchodu a tím se dále oslabí pozice lokálních ekonomik. To prostě jinak nejde. Uvedu to na příkladě, já už jsem to našel v nějaké knižce před asi 25 lety, nějaká německá ekonomka z výzkumného institutu ve Stuttgartu napočítala, že průměrný jahodový jogurt, který se ve stuttgartském supermarketu prodává, při své výrobě najezdí 1300 km. Protože mléko je z Polska, jahody z jižní Itálie, kelímek je vyroben v Maďarsku, potiskuje se to ve Francii, kompletuje, plní se to v Belgii a pak se to veze do Stuttgartu. A výsledná cena toho jogurtu je nižší, než kolik stojí jogurt z farmy 20 km od Stuttgartu, kde to mají od svojich krav a svoje jahody. Takže to je jeden z paradoxů. Ta výsledná cena může být nižší jednak díky množstevní slevě, ale jednak díky tomu, že do ceny výrobku není započteno to, že je to přetahováno přes celý kontinent. Ty negativní externality dopravy, kdybychom měli v takovém jogurtu zaplatit, tak se nedoplatí. Ale naštěstí se neplatí. Naštěstí v úvozovkách. Takže, abych tuto část shrnul, já osobně se obávám, že potom ten jahodový jogurt, když se bude vyrábět, tak to nebude pendlovat jenom mezi sousedními zeměmi v Evropě, ale bude se kompletovat na obou stranách Atlantiku. Protože to bude smlouvou, všechny bariéry budou odstraněny, smlouvou to bude umožněno. A bude lacinější než ten, který bude vyráběn lokálně. Ve výsledku výhoda pro nás? Krátkodobá výhoda pro spotřebitele, dlouhodobá nevýhoda v tom, že se kumulují globální oteplování je mimo jiné důsledkem toho, že se jogurty vyrábějí tímto způsobem. No, to jsem se nepředstavil.
Takže poslední věc, pozice České republiky v TTIP. Česká republika očekává, že bude dojednána ambiciózní a komplexní dohoda, která zahrne také kapitolu o investicích a arbitráži. To už se nedočká Česká republika. Vypadá to, že ta kapitola o arbitráži tam nebude. Proč chce Česká republika kapitolu o arbitráži? Protože jsme počátkem 90. let, nevím jestli ještě jako Československo nebo už čerstvě jako Česko, uzavřeli bilaterální dohodu o arbitráži se Spojenými státy, která je pro nás velice nevýhodná. A Česká republika si slibuje od této smlouvy, že ať bude jakákoliv, tak nemůže být horší, než je ta smlouva z počátku 90. let. Je to trošku sobecké jednání, protože většina evropských zemí má mnohem výhodnější smlouvu se Spojenými státy než Česká republika a Česká republika si chce pomoct na jejich úkor. Naše situace se trošku zlepší, jejich se zhorší, ale to nám je jedno, protože nám to pomůže. Další bod z priorit České republiky. Významným problémem je velká odlišnost regulatorních systémů na obou stranách Atlantiku. Jejich vzájemné uznávání ale bude znamenat obrovský přínos a odstranění zbytečných nákladů pro naše podniky. To je pravda. Já jsem mluvil s několika podnikateli a oni říkají, že ta jejich situace, čeští podnikatele, kteří nejsou v žádných nadnárodních firmách, ale mají prostě tady fabriky, tak říkají, když dělá třeba firma Utah například, musí s každou zemí v Evropě vyjednávat jiné podmínky, když tam chce prodávat umělé zelené trávníky na fotbalové plochy. Každá země má jiné podmínky a pro tu firmu, která nemá žádné obrovské rezervy peněz, není to žádná nadnárodní korporace, tak je to obtíž, a to Utah je ještě velký podnik. Takže pro ty menší to je úplně katastrofa. Musí s každou zemí jednat a vyjednávat nové a nové parametry a tomu se přizpůsobovat. Tady se slibuje, že to bude sladěno a pokud by se jednalo skutečně jenom o to, tak by to byl přínos. Každopádně by to pomohlo i těm národním firmám a malým a středním podnikům. Ale teď je třeba se zase zeptat, jestli ty parametry, když budou takto sjednoceny, tak jestli budou sjednoceny na americké úrovni nebo na evropské úrovni. Protože tady je základní rozdíl ve filozofii. Evropská unie se pořád řídí ještě zásadou předběžné opatrnosti. To znamená, že aby něco povolila, musí být prokázáno velice důkladně, že to nebude škodlivé. Zatímco Amerika vychází z jiné filozofie, může se to chrlit na trh, dokud někdo nedokáže, že to škodlivé je. Konzument zpravidla... Proč je ten systém takhle nevěří? Ten systém se tak vyvinul historicky a prostě takový je. Já nevím, proč je takový. Prostě se to tam vyvinulo. Evropa nepustí na trh něco, co není otestováno na škodlivost. Z trhu teprve tehdy, když je prokazatelně zjištěna škodlivost. Abyste zjistili, Ulrich Beck ve své knižce Riziková společnost už v roce 1986 napsal, kolik musí být mrtvých, aby věda dokázala na 100% prokázat, že výrobek je škodlivý. Kolik obětí na zdraví a na životech to musí přinést, aby věda 100% dokáže. Že když vám ta věda dokáže z 98%, že to je škodlivé, tak ta firma se chytne těch 2%, obstará si, kdo ví, jakým způsobem svoje expertní posudky, které naopak budou tvrdit, že to škodlivé není a že se ten poškodil sám špatným užíváním, ten konzument a podobně. Takže je to pěkné homogenizovat tu regulaci, ale teď je otázka, jestli na evropském nebo na americkém základu se to bude.
Další bod. Česká republika požaduje snížení cel na americké straně, co se týká zemědělských produktů. Konkrétně chceme, aby snížili nebo zrušili cla na slad, chmel, cukrovinky, čokoládu, potravinové přípravky, výrobky z obilovin, škrob, víno, mléčné produkty. Ten bod mi připadá dost absurdní, protože a ministr zemědělství zrovna před několika dny řekl, že se jednoznačně staví za tuto smlouvu, protože nám usnadní dodávat zemědělské produkty do Spojených států. My jsme se nejdříve zbavili zemědělské soběstačnosti, dokonce i v hloupých bramborech už jsme na 80% soběstačnosti. 20% brambor, které bychom byli schopni vypěstovat, dovážíme z Maroka, Itálie a podobně. Nejsme soběstační v cibuli, nejsme soběstační v česneku, ale svoji zemědělskou nadprodukci potřebujeme vyvážet do Spojených států. Ty cukrovinky mě tam zaujaly hodně, že my jsme si zrušili prakticky všechny čokoládovny, včetně Mališi v Rohavci. Čokoládovny už nemáme, vozíme tady čokoládu z jiných zemí a zároveň chceme mít bezbariérový obchod s čokoládou, aby jsme ji mohli ve velkém vyvážet do Ameriky. Nedovedu si to vysvětlit. Možná, že experti mají vysvětlení na všechno, takže by to jistě vysvětlili. Já si to nedovedu vysvětlit. Co se týče oblasti služeb, od dohody očekáváme významné zjednodušení přístupu na trh služeb ve Spojených státech. Chceme mít přístup na trh s výzkumem, vývojem, informačními technologiemi. Chceme mít přístup do Silikonového údolí. V čem je tady problém? Spojené státy, pokud ta smlouva bude uzavřena, tak oni ji uzavřou za celé Spojené státy. Ale jak v oblasti služeb, tak v oblasti potravin, energií, jednotlivé členské státy Unie mají svoje zákonodárství a zatím to vypadá tak, že ta smlouva se nebude týkat zákonodárství jednotlivých členských zemí Americké unie. To znamená, Spojené státy řeknou, my s tím souhlasíme, ale Texas, Kansas a 15 dalších států řekne, pro nás to není závazné. My budeme využívat výhody, ke kterým se zavázala jako celek Evropská unie, ale americká federální vláda nás nemůže donutit, abychom pustili svůj trh v těchto komoditách. Zatím se i v tom pozičním materiálu vlády uznává, že americká vláda zatím není schopna přemluvit vlády těch jednotlivých 51 států Unie, aby to respektovali tak. To znamená, že je možno očekávat spoustu soudních sporů. Předposlední bod. Co se týče ustanovení a fungování arbitrážních tribunálů, Česká republika podporuje zajištění dodržování vysokých standardů kladených na osoby arbitrů. Že to mají být slušní lidi. Jo, tady se má uvést do chodu určitý systém, který může velice snadno podřídit celé státy, zejména naší velikosti, finančně mnohonásobně silnějším firmám a jejich zájmům, ale my budeme klást důraz na to, aby ti arbitři byli hodní lidi. ISDS, to je ta doložka o arbitráži, by v žádném případě neměla být vnímána jako náhrada za vnitrostátní prostředky řešení sporů, které by i nadále měly zůstat primárním mechanismem pro urovnání sporu mezi investorem a státem. Ta doložka má být proto přijata, aby ty arbitrážní soudy mohly anulovat rozhodnutí národních soudů. Ale naše pozice je taková, že my jsme pro arbitrážní soudy, které ale nesmí anulovat rozhodnutí národních soudů. Potom ale ty arbitrážní soudy k ničemu nebudou samozřejmě. A nemusí být. No a poslední bod, sanitární a fytosanitární opatření.
Česká republika podporuje zachování stávajících sanitárních standardů Evropské unie, zejména v oblasti produkce a ošetřování masa, které neumožní užití chloru při ošetření masa nebo použití hormonů při produkci hovězího masa. A je tam poznámka u tohoto bodu. Nicméně pod tlakem Spojených států již Evropská unie před zahájením jednání o smlouvě v únoru 2013 povolila na svém území ošetřování masa kyselinou mléčnou, které bylo do té doby v Evropské unii rovněž zakázáno. V poslední době se rovněž zvýšil zájem Spojených států o povolení kyseliny peroxyoctové při ošetřování drůbežího masa na území Evropské unie, což podobně jako použití jiných chemických látek než vody Česká republika zásadně odmítá. No, takže jsem skončil u těch chlorovaných kuřat a teď máme prostor k diskuzi. Já už o tom dohromady nic dál nevím, tak se můžete ptát. Takže technicky bychom to snad mohli udělat tak, že každý, kdo má zájem se zeptat, snad 2 otázky krátce. Mělo by to být stručné, ale lze se ptát i na jiné věci, než je ty. Takže prosím, první dotaz, prosím. Já bych se chtěla zeptat, jaké jsou tam výpovědní lhůty u takové smlouvy? Tak to se musím pochlubit. Já jsem dal jediný, všichni mohli předložit pozměňovací návrhy a často se předkládají takové, že jde skutečně jenom o slovíčkaření, aby měl člověk body za pozměňovací návrh. A já jsem předložil pozměňovací návrh, který vyvolal všeobecný úžas v Evropském parlamentu, že mi tam chybí podmínky vypovězení smlouvy. Že tam není řečeno, v jakém případě, za jakých podmínek a s jakými důsledky může být smlouva vypovězena. Když se zjistí, že ta smlouva nenaplnila ta očekávání, která s ní byla spojována, ale že naopak poškozuje třeba některé členské státy Evropské unie nebo Spojené státy, jak ji mohou ti partneři vypovědět, za jakých podmínek, jak dlouho bude to vypovědění trvat a k čemu všemu to teda povede, jestli to bude muset být jednohlasné, všech 28 zemí Evropské unie musí souhlasit s vypovězením, že to je dost důležité, protože když nebude souhlasit jedna země, tak je to na věčné časy potom. A oni se všichni diví, je tam nikoho to nenapadlo se zeptat, jestli ta smlouva bude moct být někdy ukončena. S tím se nepočítá. Tak jsem zvědavý, co Šalamounského mi odpoví. Prosím. No já si myslím, že to je všechno pod diktatem USA. Já si to myslím taky, já nemůžu to dokázat. Oni si z nás dělají kolonii z Evropské unie, z Česka a tak. Prokazatelné je jenom to, že jednání o této smlouvě iniciovaly Spojené státy a dále je prokazatelné, že asi ze 120 jednání s různými partnery, ti vyjednavači jednali s nadnárodními společnostmi, s odboráři, s neziskovými organizacemi, tak zhruba to číslo, co vám řeknu, není úplně přesné, ale zhruba takový nepoměr to je. Z těch 120 jednání 115 až 117 proběhlo s velkými nadnárodními společnostmi a 3 proběhlo s neziskovými organizacemi. 3 jednání. Takže tam je otevřena ještě jedna možnost, že na to může doplatit jak Amerika, tak Evropa a vydělají na tom nadnárodní koncerny, které nemají vlast nikde a jenom chtějí lyžovat peníze. A pak bude zajímavé vědět, jestli lze tu smlouvu vypovědět, jestliže se těm koncernům nebude chtít ji vypovědět. Dobře, další dotaz? Taková ta europetice, která v podstatě teďka probíhá a která by měla být závazná na základě určitého počtu podpisů. Myslím, že když dosáhne 1 milionu podpisů, tak by měla být závazná, ale nedivil bych se, kdyby byly nějaké klíčky, jak tu závaznost prostě obejít, to nevím, ale každopádně, když takové masové petice vznikají, tak to svůj význam má.
To skutečně oni, ti úředníci, jsou zastrašitelní. A právě to v polovině 90. let se projednávala takzvaná smlouva o multilaterálních investicích, MAI, a ona byla velice podobná tady tomu a neprošlo to jednak protože vznikl obrovský odpor občanské společnosti, od ekologických organizací po odbory protestovali a jednak v té finální fázi to zařízla Francie, která to vetovala. Ale měla obrovskou podporu občanské společnosti v celé Evropě a získala tím velké body, takže má smysl takové petice podpisovat. Není to nějaký cár papíru, který oni by mohli úplně ignorovat. Já bych k tomu jenom bleskově, že tam je sice takový nepořádek na tom klavíru, ale takový červený složce by se tam ta ukázka té petice měla objevit a při tom dnu proti typu ta petice snad bude k dispozici tady. Další dotaz? Ano, prosím. Dnes dopoledne docentka Švihlíková v programu Jak to vidím upozorňovala na podobnou smlouvu, kterou nabízí Čína Evropské unii, Spojeným státům a vůbec všem státům, že zatím na to reagovalo pouze Rusko a Velká Británie. Víte o tom něco? No, o tom nevím nic. Já jsem se ještě od té politiky nedostal tak daleko, abych se tvářil, že vím o všem. Fakt o tom nic nevím. Ale už asi, já nevím, 20 roků nebo kolik platí smlouva NAFTA mezi Mexikem, Spojenými státy a Kanadou a Ilona Švihlíková má velice podrobně zmapováno, co to udělalo oproti těm slibům s ekonomikou těch zemí, s počty nezaměstnaných. Taky to mělo vytvořit ta smlouva NAFTA, severoamerická smlouva, měla vytvořit miliony pracovních míst, asi 4 miliony pracovních míst ubylo, naopak. Měla pomoci zemědělství všech zúčastněných 3 zemí, pomohla zlikvidovat pěstování kukuřice v Mexiku. A tam přivedla na mizinu 10 000 rolnických usedlostí. Ilona Švihlíková sledovala ty dopady té smlouvy NAFTA. Je otázka, nakolik ta smlouva může být srovnávána s touto, protože ta je ještě mnohem obsáhlejší a velkorysejší, ale každopádně ta bilance té smlouvy v rámci Severní Ameriky není nijak radostná a liší se od toho, co bylo slibováno. No, ona to brala tak, že by to mohla být protiváha tady této smlouvy. To já nevím, na to se musíte zeptat Švihlíkové, až tady bude. Dobře, jo, 29. dubna 17 hodin Akademia bude docentka Švihlíková o těchto věcech. To nemůžu referovat. Další dotaz, prosím. Jakým způsobem se hlasuje v Evropské unii? Takže v České republice čeští poslanci hlasují takzvaně jednotně a pokud některý z poslanců by měl opačný názor, než má většina, tak je zavázán jednotností. V Evropské unii hlasujete podle příkazu vlády nebo podle toho, že vám to někdo nařídí, nebo jak? Tam se před každým hlasováním, protože člověk nemůže číst všechny materiály, o kterých hlasuje. Minulý týden se v Bruselu hlasovalo 2 hodiny a 10 minut v kuse, velice rychlým tempem. Ovšem možné. Odborová práva námořníků ve velrybářství třeba. 50 témat z energetiky, zemědělství, všecko možné. To znamená, všecko, o čem se hlasuje, prochází nejdříve výbory, je tam asi 20 výborů, pro zemědělství, pro vnitřní trh, pro ekologii, pro hospodářství. Probírá se to v těch výborech, v tom výboru, ten výbor má 50-60 lidí, každá z těch politických frakcí tam má svoje zástupce, každý poslanec musí být ve 2 výborech, v jednom je jako plnohodnotný člen a v druhém je jako náhradník, kdy může hlasovat ve výboru jenom, když ten plnohodnotný onemocní nebo je mimo někde.
Takže se to všechno probírá velice podrobně na výborech, tam se zapracovávají, viděl jsem tam zákon, který měl návrh zákona, který měl 4 strany a 165 pozměňovacích příspěvků tam k tomu bylo. A teď se tam o tom měsíce dohadují a připravují to předložení do Štrasburku, na tu plenární schůzi a projednává se to i na sekretariátech těch jednotlivých frakcí a ty sekretariáty potom, když se hlasuje ve Štrasburku, tak dají lejstro, kde je třeba 150 zákonů, o kterých se bude hlasovat a u každého je napsáno, jestli člen té frakce má hlasovat pro nebo proti a je tam zdůvodnění na kraji. Poznámka. Proč je? Často se ve 4/5 případů se jedná jenom o formulační změny. Naprosté prkotiny, které jedna Italka měla 35 formulačních změn minulý týden. Všechny byly zamítnuty, byly nesmyslné, ale každé to hlasování trvalo půl minuty, takže víc jak 4 hodiny jsme o nesmyslných Italky. No ale dobře, je to lepší, než kdyby se to dělalo jinak. Takže na tom hlasování ve Štrasburku každý dostane papíry, složku 20 papírů, kdy se hlasuje 2 hodiny, u každého bodu, jestli má být jako člen frakce pro nebo proti a zdůvodnění, proč se mu doporučuje takto hlasovat. A u každého europoslance se vede statistika, na kolik je loajální ke své frakci, na kolik hlasuje podle těch doporučení a na kolik ne. Já jsem si musel teď procházet, protože na mě zaútočila jedna paní v Lidových novinách, potom to přejal PH v Právu a další lidi v Hospodářských novinách, kde všichni psali, že Keller je ostuda sociální demokracie, protože zásadně hlasuje proti všemu, co navrhuje sociální demokracie. Takže moje míra loajality k frakci je 95%. Z těch 21 europoslanců českých 13 má menší míru loajality, kolem 90%, a 7 má vyšší míru. Sociální demokracie evropská a Evropská lidová strana má 751 členem Evropském parlamentu naprostou většinu, takže co chce prohlasovat, to prohlasovat může. Je to často napadáno, s žádnou jinou frakcí sociální demokraté většinu neměli. A tak mají asi 510 lidí a já jsem byl jediný, kdo hlasoval proti asociační dohodě s Ukrajinou. Mezi těmi 510 poslanci bylo to až dost strašidelné, protože když hlasujete proti, tak všichni vidí, že máte červené tlačítko a kolem mě byl les 500 zelených světilek a já jsem tam uprostředka byl červený. Oni se tak dívali a mysleli si, že jsem se přehmátnul nebo něco. A dodnes mi nikdo ani v Evropě, ani v Praze nevyčetl, že jsem hlasoval proti frakci a neměl jsem z toho. Vyčítají mi to všichni novináři, hlavně pravicovi, kteří mají obrovský zájem o to, aby sociální demokracie byla co nejjednotnější. Já jim závidím jejich problémy teda. Tak ti mi to vyčítají, ale z politiků ani českých, ani v Evropském parlamentu mi nikdo ani nenaznačil, že by měl k tomu mému rozhodnutí nějaké výhrady. A kdyby mi naznačil, tak to samozřejmě rozmaznu v tisku. Další dotaz? Tam se hlasí. Ano, prosím. Já bych měl dotazy, prosím. První je, jestli v lednu letošního roku byl Evropskou komisí zveřejněný dokument, který vlastně ukazuje požadavky evropské strany a neukazuje požadavky americké strany. Jestli něco od této doby se změnilo. A druhý dotaz, jestli je známá osoba nebo skupina lidí, kteří stáli u zrodu této dohody. Děkuji. Tak to první, to nezměnilo se nic, ty evropské požadavky jsou stále více odtajňovány, ještě před Vánoci byly tajné, teď jsou stále více zveřejňovány a americké jsou stále stejně tajné. Ale
To by se asi dalo dohledat, ale to já nevím, protože to jsem tam tehdy nebyl a to je staré už skoro 2 roky, byli tam jiní lidi, tak vůbec jsem zatím neměl důvod je hledat, kdo u toho stál, protože by mi ta jména stejně nic neřekla. Nejde o jména, ale o koho reprezentují. Iniciativa vyšla ze Spojených států a ty to asi projednávali s Evropskou radou a s Evropskou komisí, že tak to většinou bývá a parlament se k tomu dostane až jako třetí, až naposledy. Nejdřív to projednají s premiéry a s komisaři a pak se to dostane do parlamentu jako stanovisko komise a parlament to může zamítnout. Když k tomu má. Prosím. Já jsem chtěl, ne otázku, ale jenom mírně doplnit věc, o které se tady mluvilo. Říkalo se, že Evropa má jako upřednostňuje situaci, kdy na trh se nesmí dostat nic, o čem není jisté, že to nepoškodí, když to Amerika tam to až dodatečně se zjišťuje. Ale ve skutečnosti už bych řekl, že americké koncerny protlačily ten svůj přístup v některých věcech i bez toho, že ta smlouva je, a o to je nebezpečnější, že když bude přijata, že to bude potuplované. A myslím hlavně o očkování, kde vlastně se ví, že to očkování, které dodávají v nějaké formě exavakcíny a podobně, určitou procento dětí poškozují a přitom soudy nebo ústavní soud, ten mi zaujal takové stanovisko, že může se to očkovat, ale ti, kdo budou poškození, ti mají být odškodnění, což se mi zdá jako úplně nelidské a zrovna proto jsem toho tak plný, že včera jsem byl na nějaké akci, kde bylo několik maminek s takto poškozenými dětmi. Takže skutečně máme se před čím bránit. No to riziko nesporně existuje. Zatím oficiální stanovisko je, že například smlouva nesmí obsahovat, a že prý je to už jisté, nesmí obsahovat GMO, geneticky modifikované organismy. Že o tom se tam už jednat nebude, asi se o tom jednat začalo, ale že to bylo z jednání vyřazeno. Jenomže zase ta situace je složitá, protože před několika týdny se ve Štrasburku hlasovalo o hodně složitém zákonu ohledně GMO a v zásadě tam byla volba mezi tím, jestli geneticky upravované organismy má povolovat Evropská unie, anebo si je má mít právo povolovat každý evropský stát. A teď, to je mezi čertem a ďáblem volba. Protože když to bude povolovat Evropská unie, tak nikdo neví prostě, jak je tam 30 000 úředníků, jsou tam skutečně věci, do kterých člověk nemá šanci vůbec proniknout, protože to je labyrint, kde ti lidi jsou zaměstnaní 20-30 roku a jenom oni ví i po té procedurální stránce a když by potřebovali něco utajit, tak člověk nemá šanci za pár měsíců nebo roku do toho proniknout, když oni to tam pečou tak dlouho. Takže je riziko, kdyby to schvalovala Evropa, ale zároveň je riziko, když to nechají jednotlivým zemím, že pár zemí si to schválí a pak už se řekne, no tak je to tam, tam a tam, tak to by měli povolit i ty ostatní a zase to pronikne tou salámovou metodou v podstatě. Ale to, co jste říkal, to je velké nebezpečí. No? Dobře, tady potom tam. Ještě by mě zajímalo, když se podíváme na ty frakce v tom Evropském parlamentu, tak jaké procento těch poslanců zhruba má tendenci zamítnout tu smlouvu se vším všudy, když počítáme jenom tu doložku. Já jsem seděl, dělal jsem si čárky, když se na plenární schůzi ve Štrasburku, to bylo někdy v listopadu, celé odpoledne, trvalo to 4 hodiny ta rozprava a vystoupilo tam 73 poslanců ze všech frakcí a já jsem si dělal čárky, kteří jsou jednoznačně proti smlouvě, z které frakce jednoznačně pro smlouvu a
kteří jsou pro smlouvu s výhradami. Zhruba to dopadlo tak, že já zase přesné čísla nevím, ale mám to doma poznačeno. Našel bych to. Je tam levicová frakce GUE, kde je třeba Syriza, španělský Podemos, německá Die Linke. Tam vystoupilo zhruba 10 lidí, všichni byli jednoznačně proti smlouvě. Pak je tam frakce ALDE, což jsou liberálové. Od nás je ve frakci ALDE Babišovo ANO. Tam vystoupilo, řekněme, 12 lidí, 10 bylo pro, 2 byli jednoznačně pro smlouvu a 10 s mírnými výhradami. Potom vystoupilo takových 20 sociálních demokratů, všichni měli výhrady, ale člověk nevěděl, jak pevně za těma výhradama si budou stát. Nikdo z těch 20 socdemáků neřekl, dáváme tomu biankošek, jo, naše vláda tomu dává biankošek v podstatě, ale v tom Evropském parlamentu nikdo ze sociálních demokratů neřekl, že to prostě schválí tak, jak to leží a běží. Všichni měli větší nebo menší výhrady, řada z nich byla velice kritická, tak kritická jako ti z té levicové GUE. A potom tam bylo dalších 20 lidovců, z nichž většina byla pro smlouvu bez výhrad. A říkala to samé, co dneska píše ta paní v Prahu. Jak to všem pomůže zázračně. A někteří měli výhrady. Zajímavé, ale vysvětlitelné bylo, že nejvíc výhrad měli polští europoslanci za lidovce. Člověk by řekl, že oni jsou takový konzervativní a proameričtí, že s tím budou souhlasit, ale nejvíce výhrad z lidovců měli Poláci, protože mají strach o svoje zemědělství. Tak tady pak. Některé zákony chrání obyvatelstvo. Některé zákony chrání nadnárodní společnosti, ale nadnárodní společnosti mohly odírat lidi. Čím to je, že je více těch zákonů, které chrání nadnárodní společnosti? Tak to já můžu mít jenom hypotézu, možná to nějak souvisí s tím, kdo má větší finanční sílu a může více lobovat a ovlivňovat právnický svět. Nevím, je to hypotéza, kterou bychom museli potvrdit nebo vyvrátit, pokud bychom k tomu měli příslušné informace, které já nemám. Dobře, vedle? Prostě neříkám přímo, že jsou podplaceni. Říkám to. Vedle byl dotaz. Profesore, vy jste přece přispěl do té knížky Revoluce nebo transformace, co vyšla loni ve Filozofickém ústavu. A tam je odpověď na tu otázku, co tady pan dal. Tady mám, ale to jsem se nechtěl ptát jenom k tomu. To už bylo loni, to mi musíte připomenout. Tady mám tu knížku, ale Revoluce nebo transformace, vy tam máte taky příspěvek. Tam je asi 14 autorů. Ale já jsem chtěl jenom říct, tady ta informace o tom, že nějaká smlouva snad nebude mít výpověditelnost, to je jako důležitá věc. A ta druhá věc, jsem si uvědomil americkou ústavu, která samozřejmě umožňuje jednotlivým státům nerespektovat podpis prezidenta nebo kongresu. Jo. Takže prostě když Illinois nebo Texas nebo Idaho si něco řekne, tak to bude tak, jak si to řeknou oni. Jo. A nebudou prostě, především třeba Illinois, nebudou vyvážet nebo dovážet obilí. Takže to jsou dva argumenty, které jsem jenom chtěl říct, že my máme šanci až v roce 2017 se vyjádřit zase k našim politikům, ale vy máte možnost zajít za naším premiérem a říct mu, že tady jsou prostě problémy, takže věřím, že to je ta moje otázka, že za ním půjdete a hodinku s ním podiskutujete a vy jste mu trošku otevřel oči, Že on to neví zatím. Budu s ním mluvit v dohledné době. Domlouvali jsme to na sjezdu SOSDEM, že si o tom popovídáme. Tady byl dotaz. Já se chtěl zeptat, jak vidíte procentuálně ten proces toho schvalování typů v Evropě vlastně, jestli to půjde teda přes Evropský parlament pouze, nebo to bude, jak to mají správně ratifikaci do jednotlivých států Evropy, jak by to teda mělo jít, ale říká se, že to tak nepůjde nakonec, anebo to půjde dokonce pouze přes Evropskou radu. No to se neví zatím, jak to bude, to se neví. Pokud se k tomu bude vyjadřovat Evropský parlament, tak mám obavu, že protože proti té smlouvě
vystupují všichni euroskeptici. To je velice nepříjemné, protože já nejsem euroskeptik a zároveň musím přiznat, že řada argumentů euroskeptiků je mnohem silnější než nás eurooptimistů, což je pro mě osobně velice nepříjemné. Když mluví Marina Le Pen, tak člověk by podepsal skoro všecko, co říká, takže se nad sebou musí zamyslet potom, protože ona otočila retoriku šíleným způsobem, naprosto demagogicky, populisticky otočila retoriku. Teď jsem o tom četl zrovna knížku o rozložení hlasu, jak Francouzi začali volit Front National a přestali volit socialisty. A jakou roli v tom hraje migrace a multikulturalita. Ona dokáže mluvit velice přesvědčivě a říká přesný opak toho, co tvrdila před pár lety. Před pár lety útočila na sociální stát, chtěla okamžitě zlikvidovat sociální stát a teď se vám tam rozbrečí málem na mikrofon, teď Evropa škodí sociálnímu státu. To perfektní herečka, která co si umane, tak a vůbec jí nevadí, že každou chvíli řekne něco jiného. A bohužel to hodně voličů teda ovlivní. Ten její otec, to byl takový řezník, který vystupoval nepřijatelně pro Francouze a jí teď nejenom, že volí hodně Francouzů, často to jsou bývalí voliči socialistické strany dokonce, ale volí dokonce i ti imigranti. To je aspoň profesionálka, kam se člověk hrabe. Potom jsem četl studii, jak imigranti volí ultrapravici, která je chce vyhnat z Francie a oni ji volí proto, aby ve svých vlastních očích vypadali lépe než ti jejich sousedé imigranti, o kterých si myslí, že by zasloužili vyhnat z Francie. Teď jsem četl knížku, podle které 53% Francouzů si myslí, že je imigrantů ve Francii příliš mnoho a myslí si to dokonce srovnatelné procento imigrantů. Já jsem dneska si dal cestu z Moulínova do Mariánských hor a ptal jsem se lidí, že je dneska Mezinárodní den. A ptal jsem se lidí, koho je ten Mezinárodní den dneska. Nikdo mi neřekl, že je dneska Mezinárodní den Romů. Přes celou Ostravu mi nikdo nebyl schopný, včetně Romů, kterých jsem se ptal, říct, že dneska je Mezinárodní den Romů. No. Kde je zakopaný pes? Asi se to zatím neujalo. A kdy se ujal Mezinárodní den Čechů, Němců, Rusů, Poláků? Ne, no tak máte světové akce, které jdou zhora a ti lidi to ani neví. Já jsem taky nevěděl, co je dneska za Mezinárodní den, aniž bych měl cokoliv proti Romákům, tak nesleduju jejich spát. A víte, že byl včera Mezinárodní den mrkve? Byl? Já jo. Jo? Další dotaz. Jaký je stav vlastně evropské levice v současné době? Stav? Stav evropské levice. Vidím Francii. Chcete mermo moci končit smutně? No tak já zažívám určité rozčarování na té frakci socialistů, do které patřím, protože když tam přijel šéf španělských socialistů nebo šéf řeckých socialistů, tak většinu svého projevu ten Španěl nadával na Podemos a ten Řek nadával na Syrizu. Místo, aby uvažovali o tom, jak se propojit, tak říkali, že to jsou jejich hlavní nepřátelé a bylo na nich vidět, že se raději spojí s pravicovými stranami než s těmi a oni pragmaticky vám řeknou, že tady Syriza a Podemos jim přetahují voliče, takže musí být proti ním. To, že jim přetahuje voliče Marina Le Penova, to už tak neví. Faraše, který vystupuje velice tvrdě proti Evropě, tak byla zrušena v tom okamžiku. Takže musí mít určitý počet europoslanců s tuším minimálně 5 zemí. Možná si.
No, vy jste... Já jsem chtěla osobně jenom dotaz. Ve vše skvělé komentáře jsou publikovány v Právu. Právo se opravdu teď nedá číst a my poslední roky jsme kupovali to Právo jenom kvůli vám, protože co už tam odpadla Hanáka spol, tak tam už není nikdo, kdo by byl levicový z mého pohledu, protože Pehe, Mitrofanov, to jsou prostě takové koroudvičky, že to se opravdu nedá číst. Takže proč třeba nemáte více komentářů na internetových časopisech nebo webech, jako jsou Parlamentní listy? Protože určitě si myslím, že by to už četlo více lidí než to Právo. Osobně si myslím, že to Právo by mělo zkrachovat, protože už principiálně by lidé za to neměli dávat peníze, dokud nebudou trošku opravdu levicoví, protože to jsou komentáře mezi topkou a nevím čím. Já za to nemůžu, já jsem takový mladý konzervativec, už tam píšu doprava 18 roků a přežil jsem všechny ostatní, buď bohužel umřeli, nebo taky bohužel odešli, jako Hekrdla třeba, tak já jsem jim tam zbyl, no. A to, aspoň do nějakého kulatého výročí, to 18 roku píšu, tak řekněme 30 a už to nechám. Oni z vás tam drží, aby vypadali levicově, protože nikoho jiného už tam nemají asi. Ale mi se zase vždycky uleví, když tam něco napíšu. Já jsem chtěl se zmínit při tom moderování, nejsem schopen úplně, jako pokud jsou lidé, kteří nepoložili dotaz, jo, zatím, tak apeluji, ať té možnosti využijí. Tam byl někde vzadu, nebo myslím? Jo, prosím. Vy jste si tak trochu postěžoval, že ta sociální demokracie už není tak správně levicová v tom celoevropském rozsahu, bych řekl, a u nás v republice to vlastně není jiné. Že teď Foldyna právě se snaží zakládat levicovou platformu, aby to trochu obrátil. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli, co na to říkáte, jestli je vám to jeho snažení blízké a případně pokud by ta sociální demokracie potvrdila to stále pravicovější směřování a proamerické, jestli byste uvažoval i o budoucnu spojení s nějakou jinou stranou, která by třeba se snažila být levicovější. Já nevím, já mám vysoký tlak a už jsem poměrně starý, takže moje budoucno má jiné parametry než budoucno politických stran. Ale jenom takový příklad, jak u nás pracuje tisk. Minulý týden v Hospodářských novinách vyšel článek, kde na závěr se psalo, že poslanci sociální demokracie už mají pokrk Kellera, který je naprosto nesrozumitelný, a mezi těmi poslanci byl jmenován Škromach a Foldyna. Škromachovi jsem se nedovolal, Foldynovi jsem hned zavolal a on říkal, že to ještě nečetá, že to je pro něho nová informace. Vůbec o tom nevěděl. Takže novinář si vymyslí naprostou lež a snaží se poštvat lidi proti sobě. Já jako nečlen sociální demokracie, pokud by poslanec Foldyna, vím, že spolupracuje se Švihlíkovou a s Kavanem, s nimi já spolupracuju taky, takže pokud by nějakou iniciativu vyvíjel, tak samozřejmě můj hlas má, ale v žádném případě ne tak, aby to mohl někdo zneužít proti předsedovi Sobotkovi, a Sobotka sám řekl, že když bude jakákoliv iniciativa, tak on se rád na ní podívá ze strany Foldyny, že se zúčastní a podobně. Důležité téma, tady byl tady, tak, teď to nebude moc o TTIP, ale chtěl bych se zeptat na váš názor vůbec na evropskou levici, jak se to vyvíjí, jestli je nějaká naděje, protože že prostě klasické socialistické strany mají ten socialismus pouze jako vývěsní štít, jestli je nějaká, já nevím, kde byste viděl největší perspektivu, jestli u Die Linke nebo u Podemos? Ono je to samozřejmě hrozně složité. A kdyby člověk věděl, co s tím, tak dostane Nobelovu cenu za záchranu evropské levice. Nikdo neví, co s tím. Ale dá se to vyjádřit velice stručně, co se děje. Neví se, co s tím, ale co probíhá, je jasné. V západní Evropě komunistické strany
dojeli na to, že došlo k zániku průmyslového proletariátu. Když nastoupila dezindustrializace a nastoupila společnost služeb, terciérů, tak nezměnil se podíl lidí, kteří pracují v mizerných podmínkách, ale ti lidé byli dekoncentrováni, už neměli tu vyjednávací sílu továrních dělníků a havířů, ale je to takzvaný proletariát terciérů. Páni, které se dostávají mnohem méně než dělníci, když dělají v supermarketu, skladníci tamtéž a podobně. Ti lidi žijí hůře, než žili průmysloví dělníci, protože nemají vyjednávací sílu, ale jsou rozptýleni, každý má jinou pracovní smlouvu, jinou pracovní dobu, někde jsou přímo zakázány odbory a podobně, ale když se to zkrátí, tak komunistické strany skončily tím, že skončil průmyslový proletariát a socialistické strany levicové dneska končí na tom, že jsou ohroženy střední vrstvy. Socialistické strany, sociální demokraty a další socialistické strany, ta umírněná levice, reprezentovala střední vrstvy, které jsou ještě dále bohatě členěné a velká část středních vrstev, já jsem na to napsal 3 knížky, protože na to je obrovská literatura, která jasně dokládá, že střední vrstvy patří mezi ohrožený druh a potomci středních vrstev budou z velké části chudáci. Někteří se dostanou nahoru, masa jich klesne dolů. A ty střední vrstvy, které jsou takto ohroženy a které už cítí, že jejich potomci dopadnou velice špatně, tak nevolí socialisty, protože socialisty považují za součást systému, který je ožebračuje. Socialisté se nedistancují od globalizace, nedělají nic s daňovými ráji, nemají moc a někdy ani vůli zdanit ty nejbohatší, když víme, že 1% nejbohatších už má tolik jako 99% zbytku planety. Socialisté jsou lidmi vnímáni, ať chtějí nebo nechtějí, jako součást systému, ne jako protikladná strana pravice, ale jako komplementární strana pravice, která se s nimi střídá u moci a v podstatě dodržuje ty parametry, které dodržuje i pravice. Takže teď jsem četl studii, že posledních 15 let francouzští dělníci a řadoví zaměstnanci se v politice neorientují mezi levou a pravou, nevěří ani levici, ani pravici, ale mezi stranami, které slouží ovladatelům, což jsou pravicové i levicové strany, a stranami, které zastupují ovládané, a oni si ty ovládané bohužel kvůli výřečnosti Marine Le Pen představují prostě tradiční voliči sociální demokracie, schudlé střední vrstvy, kvalifikovaní dělníci, dneska ve Francii volí Národní frontu. Tak u nás. Teď jsem měl v ruce studii od sociálního geografa, který udělal takový index sociální křehkosti. Prostě každou obec, ve Francii je 5400 obcí. Každou obec a části velkých měst poměřil pomocí 8 indikátorů. Jaký je v nich podíl špatně placených dělníků, jaký je v nich podíl špatně placených dělníků a zaměstnanců, jaká je v nich míra nezaměstnanosti, jaké je v nich zastoupení domácností, které mají míň než 60% mediánu příjmu, v podstatě domácnosti, které žijí na hranici chudoby a pod ní, a zjistil, že 63% Francouzů žije v takových oblastech. Dneska, to, co vám teď budu říkat, tak dneska se objeví večer na Parlamentních listech. Tam jsem to dával v poledne. Že jsem tušil, že budete mít ten dotaz. Došlo k tomu během posledních 15-20 let, že dělníci a zaměstnanci byli vytlačeni z velkých měst
Do dělnických čtvrtích se nastěhovala třetina Francouzů, kteří jsou na tom dobře, protože jsou propojeni s procesem globalizace, pracují pro velké firmy, pracují ve finančnictví, pracují pro firmy, které jsou orientované na export a podobně. Jmenuje se to proces gentrifikace. Oni obsadili a zutulnili si pro sebe bývalé dělnické čtvrti. A na druhé straně sociální byty byly obsazeny imigranty a dělníci byli a zaměstnanci byli vytlačeni z měst. On tam má mapky jednotlivých měst Francie a jednotlivých oblastí, byli vytlačeni daleko od měst na střední malá města a do vesnic, mají daleko do práce a v krizi, která začala v roce 2008, tak na ní doplatili mnohem více než imigranti, protože imigrantům se nesnížily sociální dávky, ale jim krachly ty drobné firmy francouzské, ve kterých byli zaměstnáni. To není nic, prostě tak to funguje. Mně je líto těch potomků imigrantů, kteří jsou naprosto bez perspektivy ve Francii, ale skutečnost je taková, že dělníci a zaměstnanci se od nich odstěhovali, protože tam bylo hodně problémů, hodně konfliktů a oni do těch konfliktů nechtěli, chtěli mít svůj klid, píše onen autor. Zatímco ti bohatí říkají, klidně berme další a další migranty, protože ti bohatí mají prostředky, jak s nima nebydlet a jak svoje děti neposílat do stejné školy jako oni. Samozřejmě, že mezi migranty je část, která se už dokázala vyšvihnout do středních vrstev, ale bohužel je jich méně. A v těch vlnách utečenců, oni jsou v šílené situaci, jde jim o holý život a to nejsou lidi, kteří by měli prostředky vzdělanostní, materiální, know-how a podobně, aby se dostali mezi střední vrstvy. Oni budou v těch předměstích, budou v zoufalé situaci, protože někteří z nich jim bude dovoleno obsluhovat ty bohaté, ti ostatní budou brát sociální dávky a ti dělníci budou naštvaní, protože jednak jim ubrali část práce a jednak je zbavili přístupu k sociálním dávkám v době, kdy jim krachly v důsledku globalizace podniky. A když se to shrne, 1/3 Francouzů vydělala na globalizaci a tato třetina si žije dobře, je pro otevřenost, pro liberálnost, chce se otevírat světu, nemá nic proti dalším vlnám imigrantů a má ráda Evropskou unii. 2/3 Francouzů doplácejí na proces globalizace, nemají rádi migranty, protože oni zažívají každodenní problémy s tou částí migrantů, která se neasimilovala. Nemají rádi Evropskou unii, protože Francouzi a Němci doplácejí na Evropskou unii nejvíce a mají z ní relativně nejméně. A nemají rádi multikulturalitu, nevěří socialistům, nevěří komunistům a volí ultrapravici. A jak v této situaci, v podstatě, aby se levice dostala nahoru, tak má dvě možnosti v této situaci. Buď musí přesvědčit vítěze globalizace, že je v jejich zájmu volit levici, což bude těžké, protože vítězové globalizace nepotřebují sociální stát, nepotřebují solidaritu, naopak oni chtějí platit co nejméně daní, protože oni nevyužijí ani všechno si můžou na soukromé bázi, nepotřebují veřejný sektor. Takže těžko budou volit levici, anebo musí přesvědčit ty, kdo na globalizaci doplácejí, že mají volit levici, protože ona jim pomůže, ale zatím se ta levice chová jako součást té globalizace, volá po otevřenosti, že to není žádná legrace. Ti, kteří doplácejí na globalizaci, tak chcou, aby se jim vrátila ta pracovní místa, která odešla třeba do České republiky a jinam na východ. Chcou, aby Francie byla silný stát, nemají nic proti policejnímu státu. Když si čtete výzkumy hodnotové orientace, tak obrovské ve Francii vzrostla obliba armády a policie, protože si od nich slibují, že zajistí pořádek proti těm, kteří pořádek narušují. A u nás je to podobné jenom s tím, že u nás není taková masa imigrantů zatím jako ve Francii. Máme tady Romy. To je, buďme rádi, že tu máme naše Romáky. To je zlaté. To je, Ale proč nás to je Evropská hodně unie špatný tlačí pořád? začátek.
Ve Francii už máte města, kde nejfrekventovanějším náboženstvím je islám. Já si myslím, že nejsme úplně stejně na tom, jako je Francie. Jo. To frekventované náboženství je jedna věc, to, co tady postrádá vlastně zájem sociálního státu, je stát vůči matkám s dětmi a Romům. Jo. Máme tady Romy se spoustou dětí, máme tady matku, která se rozvede s manželem, který kašle na to, že by platil výživné, kašle na všechno, že by platil. Z hlediska toho financí to jsou naprosto zanedbatelné. Úplně zanedbatelné věci. Já jsem někdy počítal... Pro ty lidi, kterých se to dotýká, to zanedbatelné není. Samozřejmě. Jo, zanedbatelné je to ve vztahu ke globálu. Jo. Jistě, no ale máte studie o tom, že Francouz žil jako se svým nejlepším sousedem, s Arabem, který žil 10 roků vedle něho. Potom přišla krize, Francouz padl do pracující chudoby, chodil do práce, ale měl se hůř než ten Arab, který byl nezaměstnaný a bral sociální dávky. A z velkých kamarádů se stali nepřátelé a největší útoky proti sociálnímu státu dneska ve Francii nejdou od bohatých, ale od dělníků a řadových zaměstnanců. Ale ty to moc dobře víš, že vztah bohatých ve vztahu k chudým v rámci sociální struktury ve Francii není daný tím, kdo má jaký příjem. Jo, bohatých se to netýká a týká se to od střední struktury dolů. Já se rád nechám poučit o poměrech ve Francii samozřejmě, ale chtěl jsem já tam bývám poměrně často a poměrně hodně. Chtěl jsem jenom říct, že hlavní útok na sociální stát je od vrstev, které tradičně volili levici. Což je velký problém, protože sociální stát je symbolem levicovosti a jestliže na sociální stát útočí tradiční voliči levice, tak ta situace vypadá dost bezvýchodně. Dobře, tady pak. Ano, já jsem nechtěl zasahovat prosím do té diskuze, jenom chci vám říct, že bude ještě hůř. Jo? Z jednoduchého důvodu, protože Honzo, promiň, ale tam ještě nedal ty technologické změny. Uvědomte si, že v roce 2006 skončila patentová ochrana u těch, tak teď mám zastavit paměti, u 3D tiskáren a v podstatě v současné době je extrémní nárůst ve Spojených státech, vzniklo několik tisíc firem, teď se to šíří do Japonska, Rusové to vzali jako jeden z nejdůležitějších strategických směrů svého rozvoje, svého tedy průmyslu. A dochází k tomu, že v podstatě začnou být vytlačovány i ty drobná místa, jo, v těch lokálních ekonomikách, protože v podstatě teda bude možno usídlit všude teda ty 3D tiskárny, vyrábí se jak teda už dneska v podstatě jak v pokojové domácí verzi, tak tedy v té že tě přeruším, ale Jeremy Rifkin tvrdil před 40 lety, že už to mělo nastat před 20 lety, tak já myslím, že to nebude tak rychle. No, já právě, ale tenhle ten trend, zrovna jsem četl, no je to tak půl roku, údaje, že Spojené státy předpokládají v podstatě, že budou po roce 2020 potřebovat asi tak 10% lidí k tomu, aby průmyslovými výrobky nasytili zbytek Spojených států. Takže si prostě uvědomte, že tady přichází to, co popisoval Mark v Grundrissech a ten postupný proces vytlačování pracovních síl. Se ta společnost vnitřně změní, anebo ty rozpory prostě nastanou do takové obrovské míry, a já se neodvážím prorokovat, protože samozřejmě nejsem ani odborník ani na Francii, ani na Spojené státy, pouze na ekonomii,
takže se neodvážím prorokovat, jaké formy ta společnost brzo dostane, ale že k tomu dojde, ty tendence a trendy jsou dneska absolutně nastartované. No dobře, ale ty zapomínáš, že spoustu nových pracovních míst vytvoří TTIP. Ano, jako chci říct, že prosím vás, já vám ten princip vysvětlím, jak se to počítá metodologicky, jestli teda od toho stojíte. Je to podobné, jako když přišli, a prosím vás, nic s tím neuděláte, jo? To je společnost, jako když přišli, že když se... to happy end, ne? Ne, to jako máme tady postavený dřevařský komplex a všichni zřizovali pracovní místa, nebudu ukazovat, myslím, že to je tím směrem, takhle když se podíváte, a tak tam u nádraží začali stavět a vzniklo tam opravdu nějakých 600 pracovních míst. Ale nikdo vám neřekne, kolik zaniklo pracovních míst, protože byly konkurencí odstraněny všechny drobné pily. Vy se můžete ptát jenom potom, jestli je technologicky únosné, aby dokázali vydrželi tu velkou konkurenci. Takže oni vzniknou, ale nikdo nepočítá s tím, že ta specializace bude obrovská. Ale nikdo nepočítá s tím, že teda jiné zaniknou, protože to už jako se nikomu nechce počítat a to jsou, je proto ten krásný výraz kolaterální ztráty a ty se prostě s těma se musí jenom teda počítat až ex post. Když zahájíte válku, tak přece předem neřeknete, že tam bude poměr 1:3 zabitých civilistů. No tady ta věc je dobře zmapovaná u supermarketu. Vždycky, když někde má vzniknout super nebo hypermarket, tak se řekne, kolik vznikne nových pracovních míst, ale neřekne se, že v průměru trojnásobek míst v obchodě do vzdálenosti zhruba 5 km zanikne u takového středně velkého hypermarketu. Dobře, já bych jenom jednu spíš poznámku, jako spíš uvažování, to, co tady padlo, perspektiva levice a ten vztah středních a chudších vrstev, ten je natolik zásadní, natolik hrozící případně novým fašismem, že skutečně nebudeme to řešit už teďka, protože budeme končit s poslední otázkou, ale stálo by to za, jaksi, aby jsme o těchto věcech přemýšleli. Já tě možná zklamu, ale já zase navážím trošku na tu otázku, jak dál s levicí, protože mi tam trošku chyběla ta třetí cesta a zamýšlení víc do hloubky a to otázka, proč vlastně ti imigranti utíkají do těch bohatších zemí. To znamená vlastně demokracie. Několik gigatun demokracie to vyvezli na Blízký východ. Jakože dál, globální svět, který je založený na tom, že ten západ žije z chudoby těch třetích zemí. To znamená, ta levice by měla tlačit na to, že se zruší třeba Mezinárodní měnový fond, Světová banka, že prostě někde v afrických zemích nebudou pracovat za $1 na den, aby ten výrobek si potom mohl někdo koupit v Kauflandu a tak dále. To je podle mě ta otázka, kterou si ta levice musí klást, že musí být v těch kořenech. Takže to by tam třeba chybělo, že se v podstatě ta levice šla po těch důsledcích, nikoli po těch příčinách. Aniž bychom rozebírali příčiny, faktem je, že kapitál se internacionalizoval, zatímco levice se nacionalizovala. Opravdu poslední, jako třeba nebo takhle, všechno je k něčemu dobré. Takže třeba na příkladě Řecka, myslím si, že jak ta země šla jako, že ekonomicky neskutečně dolů, tak vytvořilo podmínky pro vzestup třeba Syrizy a šanci na obrat směrem lepším. No to bude ještě drama, jestli to bude obrat lepším zisku, anebo nástup nějaké vojenské diktatury podporované bankami třeba. To bude ještě hodně zajímavé. No. Můžete nám říct, co se vám povedlo v Bruselu, aspoň tak optimisticky. Řada úspěchů. Teď jsem byl třeba stínovým zpravodajem u té zprávy o zelených
pracovních místech a dostal jsem tam dost momentů, které oni tam neměli a ta hlavní zpravodajka za ekologickou stranu z Londýna, tak mě začala zdravit jako první. Takže já moc děkuji profesoru. Ještě tady jeden dotaz. No, ale... Jaká je šance... happy end teďko. Tak dobrá, tak na happy end. Ne, Jaká je ne. šance, že se přestane, že projde ten návrh českých europoslanců, že se přestane každou půl roku vexlovat s časem? To nevím, skutečně. Já jsem byl v kontaktu s tím pánem, že byli dva tady, ten pekař a jeden Eisenboňák na Valašsku a ten Eisenboňák dokonce získal na svoji stranu Grigara, ale potom nějak polevil, byli jsme v kontaktu ohledně času, ale já jsem pak na to neměl čas. No, že mě začala zdravit jako první. Ano, ano, takže to je optimistická perspektiva, takže výrazná v Evropském parlamentu. Já teda moc... tomu říkáme drobná mravenčí práce. Tak, Masarykovská. Já moc děkuji profesoru Kellerovi, že tedy nám téma a i jeho širší souvislosti znovu jako levice, vztah středních vrstev, chudší vrstev, třetího světa, jsou věci, bez kterých asi ta obroda levice není možná. A já bych spíš měl jako možná takový pokus, ale jenom velmi nesmělý pokus, že budeme se snažit s profesorem Kellerem kontakt jaksi udržet a možná se domluvíme za nějaký čas na další podobné akci. A My máme takzvané zelené týdny 3krát ročně, kdy můžu být ve středu doma. Tak, takže třikrát do roka se budeme snažit za to skoro veliký.